Vážení, vítejte na procházce českou historií. Většího debila byste nenašli. Jsem totiž český lev. Marie Terezie byla po kněžně Libuši už 85. vládkyní českých zemí. Toto je Karel XVIII. Jenomže bohužel neměl mužského potomka a tak u svých kolegů vyjednal, že bude moct nastoupit jeho dcera. Všichni si to slíbili a podepsali takzvanou Blbečkovskou dohodu. A tohle je budoucí šprýmařovna Marie Terezie. Co děláš? Co děláš? Ty debile! Pomoc mi, ne, co tak čumí! Ano, jak jste slyšeli, Marie uměla zpívat už od narození. Jenomže když zemřel její táta, nastoupila v pouhých 32 letech na trůn. Proč už má šedé vlasy, to se mě neptejte. Jenomže najednou se na ní vrhly různé kmeny a státy, jako třeba Bavoři a tak dále. Najednou měla problém a všichni se na ní vrhli jako zlí vlci, který ji chce rozkubat. Na to, že válka z začátku vypadala, že ji vyhrou, Marie Terezia si s ní vedla překvapivě špatně. Naštěstí díky jejím vojákům těsně vyhráli. A aby toho nebylo málo, ještě si stihla porodit 16 malých špratků. Nervete se tam! Přestaňte! Česká šlechta podpořila jako českého krále Karla Albrechta. On se pak následně prohlásil českým králem. Ať je král! Ať je král! Ale on se tak trošku zbál a česká šlechta se začala koukat o rok dál. Tam byla Marie Terezie a lidi už začali dávat jako českou královnu. Ať je královna! Konečně máme po válce a já můžu začít s blb formami. A z vás děti budou frackové a zedníci pro celou Evropu. Asi se ani nedivíte, že její děcka byly rozlezlí po celé Evropě. A tak se jí říká Matka Evropy.